Práci, poslední ranní vysílání pro mě. Pro Toma ještě ne, ale hlavní je, že začíná playoff MSI 2022. První semifinále obstarají RNG proti EG a je to samozřejmě souboj Číny proti Americe. Tady je favorit úplně jasný. Uvidíme, jestli EG dokáží RNG potrápit. Já doufám a vnitřně věřím, že ano, zase na druhé straně, tady kdyby to bylo 3-0, tak se nikdo nediví, nikdo se nebude zlobit a nikdo nemůže říct EG ani popel. No. A jak kdyby to bylo 3-0, tak to pořád může být volná série, že jo? Protože to finální skore nemusí jasně znamenat, že 3-0 byl vždycky přejezd, to už jsme samozřejmě mohli vidět několik sérií na té nejvyšší stage, když to bylo 3-0, tak se na to vzpomíná, jako že okej, tahle série byla dost close, možná škoda, že nedošla do víc her. A já si myslím, že tohle by klidně taková série mohla být. Myslím si, že určitě nějaké mapy by v téhle sérii by opět se měly RNG přesvědčit přijet, ale že EG určitě mají šance trochu potrápit RNG. Je to BO5, v BO5 se vždycky hodně projeví i ta příprava, co se týká draftu, ještě třeba víc než v té BO1, protože tam nemůžeš úplně se moc adaptovat, nebo v průběhu té série takhle vymýšlet nějaké nové piky, nové odpovědi. Takže to si já slibuju o téhle série, že EG přijdou s něčím novým, s něčím, čím třeba RNG trošku zaskočí. First pick na Galia pro RNG to není žádný velký překvapení. Je tady Mordekaiser Hover, to je samozřejmě jeden z impactových counterpicků, ale takhle brzo v draftu to asi úplně nepřijde. Zaya pro Denio, to by bylo poměrně překvapivější, ale to, co by mě nezaskočilo, je třeba ten Gangplank a teďka je tam i Hovorna Nocturna, takže že by EG zamýšleli nad nějakýma těma globálkama, Nocturne je skvělá odpověď do Galia, protože Nocturne zasne, Galia nemůže ultit, tohle je odpověď do toho RNG midlane picku nejspíš a samozřejmě ten Nocturne momentálně jako funguje skvěle a je to zase další jungler, který se tak trochu zapomněl, že jo, vůbec se jako, možná v Číně se občas hrál, ale třeba v jiných regionech minimálně. A najednou vlastně podobné jako příběh s Ornem, každý se uvědomil, však Nocturne je vlastně dobrý, on tu early má v pohodě. A ta jeho ultimátka do kompetitivu, po tom, co ještě kdysi dávno byl buffnutý, aby ta paranoia trvala o dost díl, to je extrémně silný nástroj. Takže Nocturne rád vidím. Ta Zaya mě trochu překvapuje takhle brzo, ale zase EG předpovídají, že RNG budou mít tu dive kompozici, chceš mít safe marksmana, ale RNG prošla Gwen a ještě i Kaiser dost možná pro Galu a to už je jako dost nebezpečný, že vidím tyhle tři čampy u RNG, tak nemůžu jinak než jako mít trochu obavy, protože tohle je úplný komfort. Jo, teda strašně moc prioritních piků prošlo. Tady je ten fokus na Jojo Puna v rámci jeho midu. Tak znamenal, že toho prošlo strašně moc i na druhé straně, tak jedno z těch prioritních míst. Tam zabral Wukong, který té priority za stolik neměl, to si musíme říct. Já miluju tu metu, kde je Galio takhle flexovatelný, takhle frespikovatelný. Je to strašně zábavná meta. A ten Nocturne já ho vnímám spíš jako takeaway od RNG, protože pak by tam bylo to kombo Nocturna s Galiem, neskutečně silná kombinace. Impact si stejně dojde, proto Gangplanka za mě hodně pochopitelný, protože by nejspíš prošel tím banem, takže globálky na obou stranách. No a Zaya, tak její priorita je vysoká právě díky tomu, že máme tu Nocturne Galio metu, právě díky těm globálkám, protože Zaya se dokáže ubránit tomu naskočení, dokáže vykantrovat ten nepříjemný spell a víme, jak je silná on hit, že tenhle champ prostě nevymizel, prostě funguje v metě dál, Viego banovaný proti RNGO Viegovi. Jsme se dost bavili a je to champion, který ho samozřejmě Vay umí utilizovat úplně nejvíc. Má na něm 4-1 momentálně, i přesto, že Viego má nízký win rate. I přesto, že ho většinou brali ty slabý týmy, aby vykantrovali ten scaling třeba silnějších, nebo měli tu pojistku do late gameu, tak to úplně 100% nefungovalo. Že tady Viego přichází jako odpověď do Vaye, jako něco, co prostě musí jít pryč, Twisted Fate jde taky pryč od Jojo Puna, takže doplnění je globálek. Docela zajímavý, abych možná od EG do téhle hry Twisted Fate úplně nečekal do prvního zápasu, i když Nocturnem samozřejmě by doplnil pak ty kompozice. Třeba Silas by tady mohl být docela zajímavý pick právě do toho Galia, protože TF je teď teda pryč, ty máš už toho Nocturna, takže doplnění právě tím Silasem by za mě bylo hodně super. A je to možná něco, co já bych chtěl vidět úplně nejvíc. Je to něco, co by se mně líbilo teď od Evil Geniuses. Na druhé straně, trošku by si potom v těch fightech mohl ztrácet na range, kdy největší range u tebe bude obstarávat GP svýma ultimátkama a svýma barelama. Což by teoreticky pak mohl být ten problém, ale myslím si, že to je viable. Rakan do banu proti tedy té Zaya Rakan botlane. Zaya Rakan také je tisíckrát silnější, když je to s tou Onyx Zayou, protože ty mnohem víc využíváš ty bonusy, můžeš jít agresivní dopředu. S tou Poke Zayou tam dokonce Rakan ani moc neměl smysl. Takže tady taky pochopitelný.
A kde, proč se tam půjdou Evil Geniusy? Do těch dalších fightů Seraphine, to by bylo hodně nice, ale Lona je volná, a když je Lona volná na tomhle MSI, tak většinou úplně nepřemýšlíš. Mm-hmm. Jo, je to tak. Ještě společně samozřejmě s Nautilem, je open, takže to by byla asi ta druhá možnost pro Vulkna, ale nakonec se jde upřednostní Leonu. Tady už je ten samozřejmě havar na Nautila, který nejspíš pojde pro Menga. Řekl bych, že Vulkan tady jako četl, OK, já se rád zahraju ten Leona Nautilus matchup a už je mi docela jasný, že RNG půjdou pro toho Nautila, takže Vulkan asi získá na support pick, ale tohle naprosto tradiční trade těch engage tank supportů. Klíčový budou teď ty poslední picky. Pro RNG samozřejmě jungler, je tam pár těch jungle banů, ty neobnější picky jsou pryč. Odveje tam třeba jo, Volibear, kdyby chtěla něco agresivnějšího, a nebo rovnou okay. I ten Jarvan. Okay. Takže trochu návrat do té předchozí mety, kdy jsme skoro v každé hře vydali Jarvana. Je to agresivní pick a doplňuje skvěle ten playstyle, jak chce hrát Galio, jak chce hrát Kai'Sa i Nautilus, takže RNG tady jdou hodně do té early game. Jsou tam i samozřejmě možnosti scalingu, ale tohle je rozivá kompozice, kterou si získali RNG a může skvěle doplnit ten agresivní playstyle. Byl tam over na Sejlese, který Otis chtěl vidět, ale nakonec je to Korky. Takže EG udělali ten krok zpátky, šli pro ten bezpečnější a skalující pick. Samozřejmě Korky má úplně free linku do Galia, no ale Korky na rozdíl třeba od Sejlese úplně nemůže jako zastavit ty roamy Galia nebo jako snažit se nějak agresivněji na ně reagovat. A to by mohl být potenciálně problém pro EG. Protože když se podíváme na ten mid jungle dvojky, Korky Nocturne, to není úplně jako velká hit parada. To není mid jungle dvojice, co ti úplně vytrhne. Zatímco na druhé straně Jarvan Galio, jako holy moly, jestli Žáhu a Vej se rozjedou, tak dost možná EG nebudou stíhat tu early game. Jo, ale zase na druhé straně. My jsme se bavili o tom, že je to hlavně topside, která je důležitá pro EG. Ta je výborná, GP s Nocturnem, hrozně nebezpečný, je to topside, teda dokáže zabíjet Gwen úplně bez problému, to je OK. Na minu jsme věděli, že tam by Zhaohu měl dominovat. Tam by prostě měl proti JoJovi zvládat tu linku úplně v pohodě. Korky je do toho nejlepší, protože Korky vždycky něco dělá. Korky, když má tu špatnou linku, tak stejně rozkejlí, stejně hází ty rakety, stejně je k něčemu. Package pořád, jeden z nejvíc broken spellů vůbec samotném League of Legends. Takže OK. Botlinka úplně na pohodu. Je tam Zaya, která se sama o sebe postará, a je tam Leona, která vždycky něco dělá. Tak je to úplně jedno, ty to punishes, ale ten champ dává CC, bude něco dělat, bude setupovat toho GPU a toho Nocturna. Ale za mě výborný. Jako za mě se kompozice Evil Geniuses povedla. Je to něco, co opravdu hraje do té silné stránky, do impacta ve formě. Proti tomu, že Bin úplně nemá nejlepší topku teď momentálně na MSI. A je to asi ten nejzranitelnější prvek od Royal Never Give Up. Dámy a pánové, jdeme na to, MSI jde do semifinále. První BO5 série RNG proti Evil Geniuses. Royal Never Give Up z Číny jsou samozřejmě velkým favoritem. Čínský mistr momentálně asi v těch diskuzích zmiňován jako nejlepší tým světa. To už ukáže to finále, do kterého by RNG měli prokouznout. Evil Geniuses ale tady můžou udělat obrovské překvapení a neprojít. Impact se nevytáhl přes tu tribuš, což znamená, že tady teoreticky riskuje. Ano, teď ho právě vidíš, Zhaohu, ten už teď jde dopředu, byl tam rovnou puštěný Predator od Zhaohu, strašně chytrý pick. Těch bot na začátek, to se mi hrozně líbilo. A Impact musel jít do flashe. No, Zhaohu, tak geniální, ale tradičně startuje ty boty. I takhle většinou, co jsem viděl, ale tak to bylo tak rovno ten boot start. A moc hráčů se Predator to nedělá, ale jako Zhaohu říká, hlavně nezajímá, co mám za item na linku. Ještě má Refable Potion, takže je to docela greedy nákup. Nahraje třeba ty 4 potějáky, já bych mohl s botičkou. A je to všechno o těch roamech, o téhle jak kdesi. A tradenout flash na Nautilovi za Gangplanku flash. Já si myslím, že asi v pohodě. Jo. Samozřejmě Mink teďka nemůže třeba hrát tak agresivně, když nebude vědět, kde je jiný jungler. Protože když už půjde dopředu se svým hookem, tak nemá úplně cestu ven. Ale samozřejmě RNG teďka můžou potrestat. Impacta, GP je celkově docela zranitelný šampion, hlavně v early game. Třeba má svou ultimátku na obronu nějakého diveu, takže s tímhle tradem podle mě jsou RNG spokojení, a protože Impact začal i pomeranče na lovu 1, což trochu pomůže Binovi tu early lane phase a třeba získat si nějaký menší CSI nebo nedostat tolik pouku. A jinak ještě k tomu draftu, já vlastně s tebou souhlasím, protože RNG, když já jsem říkal, že oni získali samozřejmě komfort a ta kompozice je pořád hrozivá pro RNG, tak máš jenom omezený počet banů, že jo? A RNG si eventuálně ten komfort najdou v tom draftu. A myslím si, že EG na rozdíl třeba nějakých těch early draftů v Rumble Stage, kde to úplně nevypadalo nejlíp, tak EG našli jako ten recept, jak najít ten symbolický draft. A tohle si myslím, že jim určitě může fungovat. Tady už vidíme RNG. Tak, do začátku, Matlinka Gala a Mink do Runsblade dokonce.
start pro Gálu na tebe na svůj život. Nikoliv Longsword, jak vídáme většinou u Marksmanu, takže RNG se daří na botlane a Ben ten tlačí na topu s tím, že když Impact začal W, tak to víceméně jako nemáš úplně spell. Jo, jo, hlavně využívání toho, že Impact prostě musí být vzadu a obávat se toho Ignite, protože nemá svůj flash. Takže Ben to výborně natlačil. Krásný start od něj, navíc Vej to může trestat, tohle klidně může být nějaký redive, Vej prochází junglí. Všímá si, že tam opravdu ta vize není a vůbec by se nedivil, kdyby tam Vej už mířil stejně, tak tam míří žalvu. Tohle nejspíš bude dive na levelu 3 na Impacta a tohle by RNG mělo víc. Impact nemá svůj flash, na to nezapomeňme, dobře trefený Baler. Teď vyhání Bina, ale dostává taunt veliký, damage frostblood, tohle bylo, clean shot, už je pryč z té range, tohle se nakonec RNG povedlo, asi nejspíš bez Punish Inspired. Je tam pozdě, krásná práce od Roll Never Give Up a výborný začátek a hlavně na této plane, my jsme se bavili, že by měl být ten prostor. No ale RNG to taky viděli, taky si řekli, hele, tam by EG mohli, no, na tom být líp, Bay, flash ne a bere z Cutlera. Nějaký Cloud9 revivaly tady. To je pan Blaber, Cloud9, jako, jeho to vůbec nezajímalo. On se s tím vůbec nějak nepáral a naflashoval tam na sebra Inspiredovi, která byla jako dobře. Based. Flash minus, ale přesně tak, jak říkáš. Bylo to base, tohle byl velice založený play a já to Vejovi určitě schváluji, samozřejmě. Jarvan, nebo Flash teďka bude chybět Jarvanovi. A u EG ten teleport by byl v pohodě, kdyby Impact měl flash. Protože to by ještě přežilo tu chvilku a Jojo by asi stihl naportit a třeba by to ještě EG mohli otáčet ten play, ale takhle, když Impact neměl flash, to měli EG číst a samozřejmě je to ta cena, kterou teďka Impact platí za to, že udělal tu chybku na levelu 1, dostal, přišel svůj defenzivní summoner a teďka takhle můžeš zkoušet abusovat toho Gangplanga, takže první výhoda pro RNG, Vey má rovnou nákup na Iron Spike Whip na jeho první recall, takže s tím bude určitě jungler RNG spokojený. No a tuhle situaci ještě asi párkrát uvidíte. Jako tohle nebylo poprvé, tuhle hru, co Impact, co přišel pokus o dive na top lane a úspěšně, protože RNG ti to budou opakovat. Můžou hrát i do botu, samozřejmě tam je Nautilus a Kai'Sa, ale myslím si, že tady EG mají zálusk na Impacta. A třeba klidně nechají Galu a Minga takhle ve dvou, že oni se poradí v té dvojce. Ne, si musí dát pozor, aby tady náhodou nedostal tomto. No a Ming se odpojil. Okay. Ale dobrý, máme ho zpátky. Si říkal, že jako netrefil kotvu, rage quitnu, ale jakože tak tohle nehraju. Já nechám to svůj tým dohrát. Máme ho zpátky, kluka jednoho s kotvou. A je to tady v pořádku. A ty tedy Daniel s Vulcan můžou tlačit, protože Ming nemá tu kotvu. Natáhl se, dostal i nějaký ten poke. Jojo se drží na midu velmi dobře. Na farmu vede. Takuje si first strike. Snaží se dostat co nejrychleji na tu nastakovanou kapku, vypadá to na mana immune start. Korkyové tak na midu, většinou tou hydrou, teď nezačínají poslední dobou. Ten mana immune bych tam viděl, kde se natáhl Vey, Vulcan by mohl být problém, Michal Denny to hraje velmi dobře kolem, ale nedal si pozor. Dostává Ignite, Gala ho málem vysypal společně s Mingem, takže musí do fleše a tady má Denny popnuté oba dva summonery, Vulcan k tomu ještě Ignite. No a Vey zatím rozsévá tu hrozbu. RNG po mapě. Pare čeká, jestli tam bude ještě prostor na nějakou reakci. Což tady už momentálně asi těžko bude. Tady se RNG stáhnou, Denis si taky odfarmí, půjde back. Obě botlinky resetují vedení, tak od RNG je pořád ten litr v 6. minutě. Je to ten first blood a jsou to nějaké goldové výhody. Ještě po linkách. Bin má velmi rychlou šestku. Oproti Impactovi, když Impact se tam blíží. Jo, teď nevidím úplně přesně, jestli už má nabitý svůj Ignite, kdyby jo, tak tady by samozřejmě Impactovi mohl rozjít nebezpečí. Impact radši právě z toho důvodu používá ultimátku na linku a rovnou půjde zpátky, protože ano, Bin má svůj Ignite, tady by to nebezpečí Olinu samozřejmě kulminovalo, ještě když víš, že Zhao ho neví vidět na mapě, takže by mohl letět nahoru a Vey, ten je všude zatím, teď byl na tom Scuttlerovi, kterého bere. A taky bylo hrozou. Jojo Pyun je daleko, Valkyra není použitá úplně dobře, CC Chain zatím výborný, tak tady si Jojo Pyun dlouho nezahrá League of Legends, ale knock od Veje nepřišel včas, takže Jojo mohl odflashovat. No, tohle bylo close, ale hlavně Jojo přežívá, tady by Ben mohl být v problémech a skvělá reakce na ten barrel. Skéře Ben tady už asi trochu tušil, že by třeba tam Impact mohl schovávat nějaký barrel. A takhle předem se připravil na to skočit tomu barelu, takže Ben bude safe, 10 CS lead na top line. Inspired by teďka rád třeba naopak ukradl Vejovi, takhle camp, má svůj flash, ale nemá smite, takže tady nemůže přijít ten blubber play od Inspired, jde jako předím o dvě, takže Inspired přijme tu
malou porážku toho malého a přijde o svoje redko samozřejmě. Byla zapošlená top lane, mid lane, takže o tohle redko by se těžko EG fightilo a Impact bude radši safe, samozřejmě bude mít za chvilku i svou paranoju a pak teprve může přijít ten velký playmaking od Nocturna, ale zatím teda RNG poměrně explozivní early game, jako bychom očekávali s tímhle draftem. Výhoda 1000 goldů, je to nepříjemný, ale zase se to pro EG úplně nezvedlo. Jako EG to ještě jak však drží, ale samozřejmě RNG budou v těchto playích pokračovat. A je otázka, jak moc se ta výhoda vysnoubolí a kolik toho EG dovolí RNG získat. Hele, máš Corkio a Corky vždycky tu hru dokáže vyhrát úplně sám na full buildu, úplně bez problémů, takže... Mm-hmm. Pokud budeš čekat dostatečně dlouho, GPO taky. A full build 3 tam je tak Corkio. No jo, no, true, takže ještě navíc jako GP to stejný, že jo. Akorát možná škoda, že Impact jde pro Trinitu, zase na druhou stranu, jako já bych mu věřil. Já jako... Ne, Trinita je fajn, jakože to je ten safe build, protože ty bys mohl hrát, nebo hodně GP Enjoyeru, hrát ten First Strike, že jo, Prowlers, ale docela potřebuješ ty životy z Trinity. Je pravda, že s tím graspem je to v pohodě, jo, to je fajn. Za mě je i ten, samozřejmě jako jo, to je ten nejvíc flashy build za Gangplank a úplně ten glass cannon, ale to by si skolidoval, kdybys tady hrál ten nejvíc flashy build, tak jako skvělý, dával bys obrovské damage z barely, ale Impact samozřejmě má strach, že na sideline bude dive-on o té Gwen, takže tady je ta Triforce na místě, za mě jako, nebo mě se takhle potvrdilo, že každý hráč na MSI GP hraje tu Triforce, je optimální i s graspem, aby si měl ten line pressure. Ale i ta Triforce tě nemusí jako jednoduše zachránit. RNG i Gangplank s Triforce se dá dajovat, ale Impact díky tomuhle trochu omezí ty možnosti a bude trochu těžší na potrestání. Ale na top line tohle Impact hodně podcenil. Škoda, že si by nepočkal, protože tady by házel tu ultimátku už chvilku potom, co Impact splashnul. To mohl být klidně solk. Jo, jo. A hlavně ono mohl dál stříhat, že on byl u něj, takže tam ta hrozba úplně nebyla. Inspart tady byl spatřený od Jaova, i když možná nebyl, že jo, vypadal trošku překvapeně, když se tam vracel. A Impacta nejspíš nezachrání, přeci jenom tam ta paranoia přichází, Inspart letí dopředu, ale možná bude platit vlastními životy, teleport od Jojo Pyuna, ale vej, to zahrál chirurgicky přesně, flashuje přes zeď. A tady paranoia ani teleport nezachraňuje, topside EG a hlavně tady dal Jaovu, ten trafuje dobrý poke, vej to dopušuje a tady se bojím, Tome, že Evil Genius si ztratí i svého midlanera a toplanera. Jin je připravený, uší dopředu, tady padá výborná Hero Sentrance, která nokne Jojo Pyuna, je tady Herald, výborný CC lock. Vy by možná mohl být rejnutý, ne, tohle bylo zahraný, nádherně. Od Royal Never Give Up, ještě k tomu ten Herald, všechny pláty. A já jsem říkal, že možná první hru by měli EG zlobit a potom, že by už RNG měli dominovat, ale tohle vypadá skvěle, od RNG. 4000 gold teeth, 11. minuta. A hlavně to, jakým způsobem se postarali o tu topside. Vej tak nastupuje do série jako král. To stejný žauhu. Velká paráda. Navrat tím agresivním junglerům k té Volibear Jarvan metě. Očividně v té první hře. A my se věděli, že to doplní skvěle toho Galea, že na té divy to bude ono. A pokud nějaký region umí divovat, tak je to Čína. Jsou to čínské týmy a samozřejmě RNG tady úplně čistá exekuce toho divu. Celkově to žonglování s agrem. Tady se divím, že Impact šel, teda že Inspire šel dopředu, protože on mohl jako tu paranoju použít reaktivně, až RNG půjde do toho divu. A kdyby RNG do toho divu nešli, tak by si EG mohl říct, super, tak my farmíme tu vlnu, nedostaneme dive. Takže tady si myslím, že samozřejmě Inspire tam viděl asi to okýnko získat nějaký kill, ale úplně tam nebylo. Takže za mě, kdyby EG hráli trochu pomaleji a nešli do tohohle takhle z hurta, tak by to bylo nakonec fajn, ale to je to důležité poskočení té výhody. A ten snowball, že jak ještě jsme měli 7 minutu, bylo to jenom 1000 goldů, jsem říkal, to je v pohodě, to ještě nemusí znamenat úplně všechno, tisícovka. No ale jakmile jeden play z tisícovky udělá teď necelý 4000, no tak to je trošku, to je jiný kafe. A to už je veliká výhoda, se kterou můžou RNG hodně pracovat, Gwen bude tlačit na GPO. Na sidelance Galio bude dál vesele roamovat, že jo, Vay bude pokračovat v tom, co dělá. A to jsme ještě ani neviděli moc zapojenou botlinku RNG. Tuhle hru se hraje opravdu těžce kolem toho topu, zatímco botlinka je takový ostrůvek. No jo, souhlasím. Tady jenom koukáme na top, zatímco na botu, tak se děje farma. Máme tady pauzu, typnul bych, že od RNG, podle toho, jak teďka vidíme. Takže uvidíme, je tam nějaký problém u Gali. Což je jedno, že jo, na tom botu se nic neděje, takže já si myslím, že tady to klidně můžou kluci odpauznout. No, puste to. A valit. Hele, líbí se mi i zvolení na stage té grafiky, že RNG jdou vidět alespoň takhle, když nejdou vidět živě ti hráči, že tam nemají
ten nápis, zatímco Evil Geniuses mají ten nápis, protože tam ti hráči jsou. Co si myslíš o té stage? To mě se strašně líbí. Za mě úplně nádherný. Jako, je to trošku odvážnější styl, je to takovej mírnej Iron Punk, ale jako mi se to hrozně líbí. Jo, je to hodně crazy, ale to je vždycky to, co Riot dělá dobře. Jako každý ten event vypadá jinak. A jako není to nic takového, že jo, protože ty jsi už třeba udělal předtím nějaké věci, které byly takový nemoc odvážný, a pak aby jako ten event byl pocitově unikátní, aby my jsme si ho třeba pamatovali, tak i ten grafický styl samozřejmě v tom hraje velkou roli a celkově i ten art, jak teďka vidíte, RNG jinak si skvěle vyzdobili tu jejich místnost, takový ten pixelový art, takový ten low, nebo jak to nazvat, těch šampionů, a celkově všechny ty grafiky. Je to hodně odvážný, je to něco zračný, jo. Hodně lidí to třeba jako může odradit, že je to až jako úplně něco, na co nejsou zvyklí. A mě se to líbí. A hlavně jako člověk si to zapamatuje. O tom žádná. A takže za mě určitě memorable ten art styl, který zvolili Rioti na tohle MSI. A máme na pause, jsme zpátky ve hře. 4-0. EG mají aspoň prvního Drakea. Což je aspoň jedna dobrá zpráva, jasný, ta výhoda na goldy to nevěstí nic dobrýho, ale RNG nemůžou hrozit úplně jako extrémně brzkou solo a nebude to ani Hextech. Takže skript nám vypršel asi po Rumble Stage. Došli nám Hextech Drakeci, no, tak jako když je vyplácáš na Rumble všechno. Zase na druhou stranu třeba, tady mají Riot Games připravené na playoffs Infernal Drakeci. Taky není špatný to jméno, co myslíš? A pokud by se jim zdály ty hry moc výbušný, tak by to zpomalili. Mountain Drake bychom tam měli připravený, jo? Jako, jo. Myslím si, že Rioti ví, co dělají, jo? Když už tady podle scénáře RNG vedou, teď jo, 5000 goldů skoro, ve 13. minutě, no, to přáním, skoro 4000 goldů. Teď už skoro 5000 goldů, abych ještě počkal na to, než by nezničí tu turetu. Impact je ale připravený, Inspart pouští paranoju, tohle ale pozice, ze které to může klidně Gwen hrát 1v2 a taky, že to hraje, tohle je Gwen, přátelé, Inspart padá, Impact ho bude následovat, dokonce půjde pomoc Vej, ale hele, ruku na srdce, potřeboval to Bin, nepotřeboval. A tohle je chyba, kterou vidíme celý rok 2021, celý rok 2022, a to je, když jdeš 2v1 do Gwen, sice 2v1, ale tak Gwen má třeba o 3 levely vyšší než tvůj jungler. A prostě jde 1v2 úplně v pohodě. Jo, Bin, a teď má ten Riftmaker, on ani neměl. On měl jenom síru, neměl Riftmaker, přesně tak. Měl jenom zestavený Riftmaker. A to zrovna ty komponenty Riftmakeru nejsou jako úplně něco úžasného. Tady to uvidíme celý znovu. Kdy Bin samozřejmě dobrá target selekce, Inspire level 7, nejvíc squishy. A ten Fear sice projde, ale zaprvé ten to první barrel combo na začátku nebo trefený od Impacta, za druhé tam nebyla healing redukce. Tam není Ignite, tam není Executioners, takže Bin se healuje za plnou hodnotu. A to je samozřejmě ta výhoda, kterou Bin už má. A to je problém, jako když už ta Gwen je tak silná, že teďka Bin ani nemůže mít Bin moment, že se nechá odchytit. Protože na něho skočí ti dva lidi, on je prostě sešmiká, že jo. Takže to dává Binovi tak obrovskou volnost a tohle jsou ty momenty, kde jako top laner, jak každý říkal, top laner nemá Impact, jo? No tak se na to koukněte, nebo jako Impact nebude možná za chvilku tuhle hru. Tady ten má dva Impacty. Ten bude sešmikanej. A na druhé straně samozřejmě Bin s obrovským Impactem, s obrovským vlivem teďka na tu hru. Může se hrozně moc dovolovat. Máš tam ještě toho Galia a jako to je problém, když ty si říkáš, máme paranoju, můžeme třeba odchytit tu Gwen, když se bude moc dovolovat na sideline. Ale tu Gwen to prostě nebude zajímat. Hele, tuhle hru, Tome, tuhle série musíme říkat vliv. Jo, protože jako je to matoucí pro diváky i pro nás, že jo. Zlý genius vliv, tak tady teď momentálně dočistil botovou linku. Mezitím ale RNG v klidu na top side pokračují dominanci, beru si Heralda, vzali předtím Drakea. Máme to Infernala mimochodem, já jsem to říkal, že na playoff MSI teď budeme mít třeba dráčky, ohníváčky a teď nám to tady pěkně začíná. A tahle hra už prostě vypadá hrozně over. A my jsme před chvilkou tady měli tu krásnou grafiku od Riot produkce těch goldů, ty výhody jsou úplně všude. Jedinou výhodu, kterou samozřejmě nemá oproti ostatním, tak je support RNG, tedy Mink, ale ten má i výhodu před Vulknem, logicky. A je to prostě velká jízda. Teď RNG budou muset zkoušet tu hru dotáhnout co nejkratším čase, protože to je takový jediný quest, který jim tady teďka zbývá, to, aby to bylo clean, aby získávali ty odkyty, aby hráli třeba agresivně a trošku i pocuchali nervy EG. Zase RNG podle mě budou hrát i 100% na jistotu, protože oni nechtějí dopustit žádný chyby, oni chtějí zahrát celkově clean sérii. Ta první hra tomu nasvědčuje, nemusí nikam spěchat.
Evil Geniuses tady budou muset hledat nějaký flashy odpovědi. To znamená, pořád máš odkryt combo, pořád Inspired může s Impactem, s ultimátkama naletět na kohokoliv a může tam mít ten follow. Problém je ten, že Nocturne, jakmile padne behind, a to takhle moc, tak Nocturne najednou není úplně ta mašina, která by dokázala něco vymazat a pak se aspoň tradenout, ale Nocturne jenom zasíná a to je víceméně jenom jeho jediný úkol v té hře. To je pořád problém. Mimochodem, jestli se nepletu, tak paranoia u Galia nefunguje na cíle, který on nevidí, right? Takže i ty, když klikáš u minimapy na Heroes Entrance, tak by tam neměl letět, ne? Myslím si, to. Protože to je ta otázka toho counteru jako od paranoji, že ty pořád můžeš klikat, že jo, na banery svých čempionů, jo, pokud jsou v range. To mě napadlo, že tam, máš, ta věc. Že tam máš ty ikonky, že jo, kulatý. A na, ty se naklikneš, Impact odchycen a Impact nejspíš i mrtvý. Je tady doletí Inspired, EG zkouší najít odpověď. No a EG to odpověď. Nachází na V, docela dobře, Mink. Tady ještě dostává Frost, ale to je úplně jedno. Takže Gala bin. Už uřaduje. Gala má damage, navíc je bin. Pořád ve frontline, Featherstorm nezastaví, Denny přežívá jen tak, tak, tíká na něm Ignite. Takže to přežije. Takže alespoň jeden kill. Tady nachází Evil Genius, je na Vejovi a nebude to úplně čistá hra, co se týče toho scoreboardu. Jenomže víc toho beru RNG, berou dva kily, berou k tomu ještě turret a tímhle si Evil Geniuses vůbec nepomohli. Jo, dva za jedno, jako... Mohlo to být horší pro EG, to je asi to jediné, co bych řekl po tomhle fightu, ale stejně. Ta výhra se zvětšuje, RNG ještě seberou nepřátelskou jungle, zapušují všechny ty linky, pak se vydají do báze, už tam brzo, budou brzo přicházet i ty dvojitomé power spiky, to je něco, na co by RNG taky měli hrát. Tuhle hru... Tady ještě to uvidíme znovu, kdy Vay byl spatřený na Vardě během toho invadu. Impact se vytal na botlane, takže to byl další play na chudáka, to play na EG. Nevím, tady byl odchycený. Dobrá kotva. Tady byla trochu nesoda, kdy Vay už se jakoby stahoval, ale Mink stejně ještě hledal tu kotvu, našel ten odchyt, ale pak ta odpověď byla slušná. Teďka my jdeme rovnou zpátky do akce, kde Denny umírá na midlane a nejspíš bude následovat Vulcan. Jo, tohle je Leona bez flashe, takže dva rychlý killy pro RNG. Dál posunutá výhoda a tohle vypadá jako velice svižný start no dnešního prvního semifinále MSI. O, Herald rovnou popnutý, takže ještě RNG můžou klidně, pokud by to chtěli strečnout, tak jít až k inhibitor věži, až k inhibu, ale oni tam asi toho Heralda jenom nechají, vezmu si tier 2 na safe a půjdou k Drakeovi dělat prio, dělat vizi, zbývá minuta, ale tu vizi tam mají, jo, teď momentálně. Nehrají vůbec EG ve své jungle, navíc Herald dingne. Obrovský přest, až mi to připomíná play in face, Tome, podle co se toho nezbavili. Ale věřím, že minimálně ta zítřejší série bude hodně zajímavá. Doufejme, že se z toho G2 trošku pozbírali. Ta Rumble Stage v druhé polovině taky byla katastrofální, ale G2 eSports proti T1 to bude banger. A já pevně věřím, že se to povede. Už teďka vás na ní můžu pozvat, už teďka vás zvu na zítřejší vysílání o 10 hodin. Bude tady Xnapy a Kangae. A pojedou G2 eSports proti T1, takže na to se určitě můžete těšit taky. A 100% si to zapněte a fanděte G2 eSports, to bude velká série. RNG samozřejmě ještě, tuhle sérii nevyhrají první hrou, to je jasný. Ale kdyby takhle vypadly všechny hry, tak nejsme překvapení, protože RNG očividně tu formu ještě pořád stupňují. A jo, měli nějaký shaky hry, prohráli tu první hru na stage proti T1, i když tam T1 tak vyhráli tu hru víceméně. I na tu kompozici, i na tu dobrou exekuci v midgame, to nebyla žádná hra přejezdem, to byla hra, která byla do 20. minuty docela vyrovnaná. A prohráli tu jednu hru na začátku proti G2 eSports. A pak málem je proti Saigon Buffalo, ale oni tu formu prostě do playoff doladí. A tady to jde vidět, RNG hrají safe, mají dva draky, obrovský vedení, můžou pokračovat v tomhle stupňování. Hlavně i pořád tempa, protože ty máš snowballící Gwen, ty už teď začal snowballit Gala, takže dokonce i Kaisu, která už je na dvou itemech. Docela brzo, ve 20. minutě. A je to velká jízda. Forma je skvělá, kterou mají RNG. A hlavně, co ještě dělá tu práci pro EG trošku složitější, tak třeba chvilku. Během Rumble Stage, tomu vypadá, když jsme se podívali na to, jak hráli RNG jako tým a jak se dařilo jednotlivým hráčům v tohle sestavě, tak třeba Vay i Bin mohli být těmi slabými články. Bin měl ty svoje šťastné momenty na tu plane. S Vayem, Vay jako podal slušný výkon v Rumble Stage, ale třeba nebyl to za mě úplně jako výkon junglera z seedu 1 z LPL, ale tuhle hru je to hlavně Bina Vay. A to je problém, takže ty ani nemůžeš z téhle hry aspoň říct, že třeba tady se RNG úplně nedaří, ne. RNG jsou ready úplně na každé lance, mají tu playoff formu do té BO5 a není to jenom o tom, že si EG řeknou, ha, tady tenhle je slabší, na to zautočíme, ne. Prostě EG ti musí
jako celkově hrát lépe jako tým a tam si nemůžeš úplně ukázat na nějaký otloukánka a toho potrestat někde dopředu, ale dobrý spell shield, Spart zablokuje tu kotvu, no a samozřejmě tak pokračuje RNG, neskutečný snowball, skoro 10 000 goldů ve 20. minutě. No, tohle je ústý. A vůbec se nevím, že RNG teďka začínají toho Barona, to EG nejspíš tak vzdáleně tuší, ale samozřejmě EG nechce jít do fightu. Ale je tam ten faktor toho, že pořád Korky už má dva itemy a navíc tady Mink je po rožení života. Kdo ale není, tak je Bim, ten se postaral o Inspire a navíc je tam mezi čtyřma. Přežívá, tohle je vynikající kataklizm od V na čtyři hráče, Heroes Entrance bude následovat a okamžitě padá Impact. Vulcan a Denny ještě hrají, takže bude tradenutý Gala, nebude tradenutý Gala, triple kill pro Marksmana RNG a Baron Ashor. Jde pro čínský celek, EG to zkusili, dobrý ultimátky, dobrý fight, jenomže damage tam není. A Galu ani Minga se nepodařilo zabít, Bin to udržel sám, ještě teleport od Jojo Pina, ten to jde zkusit. Proč ne, tady není co ztratit, Jojo to najde, tam nejspíš. Má package. I ta package, Jojo letí dopředu z package, tam hoří Baron, ale pořád tam byl Smite o dvě, ten si to pohlídal. Jojo Pion to hraje dál, mále padá, Bin taky neumírá a Jojo přežívá po neúspěšné misi. Zase na druhé straně přežívá, což je fajn. Ale je to Baron pro RNG, je to vedení 11 000 goldů a s tímhle už asi EG nic neudělají. Mm-hmm. A na to, že jsi prohrál 10 000, jako velice slušný fight, Gala napolkovaný, vlastně na 30% životů, to nebylo úplně optimální. Teďka Paranoia udělal hodně práce, protože sledujte, jak Vay a Gala úplně nevěděli, co se děje na druhé straně toho fightu. Oni nevěděli, jestli můžou jít in, a vlastně, jako, nebo Vay třeba mohli jít in, a samozřejmě Gala ten úplně ani nemohl letit bez té vize. Takže tohle celkově byla síla té Paranoie v tom teamfightu. EG mají poškození, hlavně na tom Korkim, šlo vidět, že Jojo docela dává. A zase, tohle byl sympatický pokus, pro tohle jdeš, když už jsi takhle špatně na tom v té hře. Jojo tam vlítnul, zkusil to samozřejmě Vay nespanikařil, Smite je na nějakých necelých 800, takže tady si to jungler RNG pohlídal na jedničku, ale jako slušnej takový asi last stand, pardon, od Evil Geniuses, ale robotický borče. Hraní hlasno. Ne, to přijde. To je první hru, je to vždycky trošku struggle ráno, ale... Jo, to stejný si říkají EG, víš co? Ale Busanu je odpoledne teďka, takže nemají úplně výmluvy. Impact tady možná pod tlakem. Proti čtyřem hráčům. Už tam dokonce míří Žáhu, takže Heroes Entrance je online, mohla by tam přijít. RNG tak jdou pro tuhle věž, Vay kouká, jestli náhodou půjde dopředu, stejně taky Minx, zkusil to, nepovedlo se, Tier 2 okay, padá, porky. Takže clear, push, dá se říct, RNG. Tady můžou plánovat i nějaký dive, zase na druhé straně proč, jo, oni dominují, vedou, můžou rád na ty draky, pokud tam bude padat další infernal. A RNG rozhodně vědí, že tady prostě je lepší si to pohlídat, nedopustit žádný zbytečný překvapení. Skoro clean hra, jeden Drake a jeden kill. Na stranu EG, jinak si Evil Geniuses nenašli vůbec nic. Tier 2 může padnout i na topside. Ten je dostane mírný poke. Tady se možná připravuje, že by chtěl skákat do té backlinky. Ale nakonec se to neděje. Červený turret. Tier 2 tak padá znovu. A to jsou všechny Tier 2. 6 věží teď momentálně pro RNG. A Gold Lead je na 13 tisících. Bude tam ten Drake za 10 vteřin a RNG rozhodně půjdou k němu, zkusí možná vybejtit ty fight, ale EG by tady byly extrémně hloupí, kdyby do toho šli. EG budou čekat ještě minimálně na to jedno Drakea, pořád se budou barikádovat v jungli. Problém je ale ten, že jaký tým asi bude na MSI lépe pracovat s nabitou výhodou a jen rozšiřováním než čínský mistr. Jo, jako RNG v momentální chvíli vypadají, že oni zvládají všechno, že oni se pikují draft do komfortu, do toho snowballu. Ten podařilo, ale pak i z toho snowballu zvládneš ten přesun do midgame. RNG berou úplně každý objektiv na mapě, ty vlny. A když ho třeba porovnáme s T1, tak to je tým, který se taky umí získat tu výhodu v early game, ale pak ta tranzice není zase tak dobrá. RNG tým mají skvělou a je hodně těžký hledat právě nějaký jako slabiny. RNG, EG se to minimálně nepodařilo, tu první hru, protože tady RNG hrajou svou hru. Jsou úplně jako doma, he, když jdou z domu, ale je to prostě RNG plně ve svým živlu, tohle jim vyhovuje. Okay. Na jedničku, Zhao ještě tady nabíhá na Jojo a Paranoia na odpověď. Ten damage, který přišel od Zhao a tak byl neskutečný na třech itemech a bez Valkyrie tak neměl Jojo šanci přežít. Inspire, ten přežívá jen tak tak
ale kataklezem tomu udělala přítrž Heroes Entrance. Jde na hlavu a Jaohu ještě nahání Dennyho. Bin ho těsně nedohnal svojí ultimátkou. RNG to ale nebude mrzet, ti totiž půjdou nejspíš do finiše. Pěti hráčích proti dvou a Royal Never Give Up. Tak skutečně podle svého jména královsky ovládá mapu číslo jedna. Zase na druhé straně, tak to vypadá, že možná ten finish bude delayed, protože Jojo Pins za chvilku respawne, tady by Gala musel najít Vulkana s Dennym. A ještě možná EG přežijí na jeden fight. Ale nebudou k tomu mít dva inhibitory, ten prostor samozřejmě se nebude pro ně zlepšovat. Jau to zkouší, už je up Jojo, už je up Inspire, je to tak. RNG se ještě stáhnou, takže EG žijí. Ale tohle prostě je jenom prodlužování nevinutelného, protože ten gold lead tak ten poskočil na 16 000. Mm-hmm. A 16 000, jo, to je kolik? To je 5 mýtických itemů, jeden legendární, nebo je to 7 legendárních, nebo je to 17 komponentů. Ne, tak RNG tady jako může vyloženě rozhazovat, oni si můžou koupit... Kolik je to Vision Ward? Cokoliv. No to... Počkej, 750 je 10, 100, to je 200 a něco Vision Ward, to je 250 skoro Vision Ward. No, vedení. Tak si rozsvítí mapu, uděláme si vánoční stromeček tady. Napíšeme RNG, jo. To bude parádička. Tak dřív to šlo, dneska už to nejde. Dneska už se ty vardy zabíjí, můžeš mít jenom jednu, že jo, to je trošku trapný. Ale dřív, já si pamatuju, že jo, sezóna 1, sezóna 2, kde se psali ty různý obrazce a malovali neslušný obrázky, to nebylo úplně ono. Žáhu půjde dopředu, aby to trošku urychlil. Vulcan je tady odkycen, dostává root, Žáhu se bude muset stáhnout, aby to nechal Galovi, protože ten je godlike, ten chce beat legendary, 7-0 na Galovi momentálně. A Inspire se vzdává, očividně, s pláčem. Mává RNG, nevím, jestli si tenhle emote připravil do téhle série, nebo vůbec hraje. Jestli se ho připravil do téhle série, tak to bylo určitě prozíravé od pana Inspire, protože RNG prostě valí, jdou si pro poslední inhibitor. Jojo má poslední package, tohle je skutečně ta poslední šance pro EG, ale používá tu package jenom defenzivně, máme zasnuto paranoid, dobrý damage, tohle je ten korky, který má schopnost zabíjet, ale jsou tam už ty Guardian Angely, dopředu jde Bin. Dobrá ultimátka od Nautila, zastavuje Jojo Pina, tady Vulcan nepřežije. A je to Ace, krom Inspire, ten se tam krčí u toho posledního miniona, ten ho možná i zabije. Není to tak, Inspire uteče, jenom se vzdává. Galao nahání, flashuje, nezabíjí Inspire. Máme hotovo, RNG poráží v první mapě EG. Velmi přesvědčivě a ukazují, kdo je tady pánem a kdo by si měl dojít pro ten postup do finále. Jo, ve svěžím tempu se tady RNG poradili. EG a jdou tady do výhody v TLB opět se v první semifinále. Asi ještě větší přes, než bych čekal, když už v téhle sérii by byl nějaký přes, tak tady si myslím, že RNG tomu ještě úplně nasadili pravdu tu korunku, protože EG ti se vůbec, ale vůbec neškrtli už téměř od samotného začátku. Ty první minuty ještě padly v pohodě a hratelně, ale pak se projevilo tak trochu to, čeho já jsem se obával. Jasný, EG měli tu paranoju proti Galiovi jako odpověď, to bylo fajn, máš dobrý scaling a dobrou kiteback kompozici s Korkym, se Zayou a k tomu ještě ten Gangplank, to je kompozice, která kdyby se dostala na ty power spiky, a kdyby třeba ve 20. v 15. minutě byla vyrovnaná na goldy, to by mohlo fungovat, jako ten team fight power tam byl, tam máš prostě tři hypercarryčka, zasneš za Nocturna, Leona tvoří tu frontline a ten peel, to je fajn, ale ty se nedostaneš nikdy do toho bodu. Z tohle kompozicí je to, my jsme to viděli, že dva ve dvojku tu EG nemohli jako nějak tam nic vymyslet. Mm-hmm. A pak jako to, prostě když se podíváš na celou tu top side, Nocturne, Gangplank, Korky, to je hrozně pomalý. A to je, jako určitě mě nevadí, když EG třeba budou víc stíhnout k tomu scalingu a když se budou snažit RNG právě přehrát v té mid-late game, ne úplně v té early game, ale tady si myslím, že RNG do toho, že EG do toho šli až moc deep, do té pomalé kompozice, protože zrovna RNG dostali ten komfort a podle mě v životě se nemůže stát, když RNG budou mít ten agresivní divující snowball komfort a na druhé straně EG půjdou až moc do té mid-late game a budou mít tu kompozici moc pomalu, ta hra bude vždycky vypadat takhle. Jako tady si myslím, že EG to zkusili dobře a teďka ale musí přijít nějaké změny, ať už zkusit třeba tu jednu hru skrz early game, že jo, což nevím, jestli by zafungovalo proti RNG, ale já si myslím, že chce to nějaký mix, třeba i ten Silas last pick, tam mohl být, místo toho Korkio, byl tam i hover od Jojova, ale tohle zkrátka bylo moc slow a RNG ukázkovej zase učebnicový snowball od čínské jedničky. Jo, zase na druhé straně ten Korkio jako nebyl špatný, ono to, jo, to byla vlastně jako jediná věc, co fungovala. Ale spíš povahu toho čempiona, a ne tím, že by se to nějak vyplynulo z té hry. Ještě k tomu Gala, že jo, na Kajse prostě, no, tak ty komforty, jak jsi správně zmiňoval, ty byly prostě brutální, RNG pak měli úplně všechno.
A bylo hotovo. No, ne úplně nejrychleji, protože to bylo až do 28. minuty, zase na druhé straně. 22-1, gold lead, 20 000, no. Prostě velká jízda od RNG. A velký statement, jestli s tím G2 zvládnou něco udělat ve finále, tak jako to uvidíme, že jo? Hlavně, že musí porazit T1. Teď je hlavní otázka, jestli s tím něco zvládnou udělat EG, protože Evil Geniuses nevypadali v té první hře, jako kdyby to dneska měli v rukávu. Budeme doufat, že jo, uvidíme. Díky moc, přátelé, že jste vstali, že s náma koukáte na semifinále MSI 2022. Moc si toho vážíme a budeme se těšit na další hru. Za chvíli jsme zpátky.